chceš zachránit od tvého hříchu? Nebo se chceš utopit tam někde na hlubokém moři, ve tvých vinách a hříších? Jestli chceš zachránit ze tvého hříchu, tak se obrať na Ježíše Krista a řekni: Ježíši, odpust mi všechny mé hříchy a vstup do mého srdce a změň můj život. Zavolej na Ježíše. To je ta nejlepší rada pro tebe. Protože já ti něco řeknu. Mzdou hříchu je smrt, ale darem Boží milosti je život věčný ve Ježíši Kristu. Takže ty, pokud nepřijmeš záchranu, italský salvataggio, pokud nepřijmeš záchranu, italský salvataggio, kterou touto záchranou je Ježíš Kristus, tak se prostě utopíš ve svých vinách a hříších, se utopíš. Tak jako je možné se utopit na širém moři. Proto já ti radím, přijmi Ježíše Krista do svého života. Přijmi Ježíše do svého života. Přijmi tady tuhle záchranu. Salvataggio.